Praze stojí průměrný dvoupokojový byt 6 milionů korun. Když financujete hypotékou a máte našetřeno 20% z kupní ceny, hypotéka bude ve výši 4 miliony 800 tisíc korun. Při splatnosti 30 let a úroku 4,89% bude hypotéka měsíčně 25 400 korun. K tomu potřebujete mít čistý měsíční příjem 45 tisíc korun. Když jste dva, je to lepší. Nesmíte být v registrech dlužníků. Musíte mít vlastní zdroje, případně jinou nemovitost do zástavy. Ale jsou i banky, které umí zafinancovat 100% z kupní ceny. Samozřejmě je to ale velmi individuální záležitost. Pokud vás zajímá, jak to bude vypadat ve vašem případě, napište mi. Mám kolem sebe spoustu finančních konzultantů a určitě vám pomohu vybrat toho nejideálnějšího.